Jakou máš vyplatu a čím se živíš? Tak jsem si řekla, že vyrazím do ulic, vemu kameru a zároveň zjistím, jaký je váš dream job, anebo kolik byste ideálně chtěli měsíčně vydělávat. Tak jdem na to. Čím se živíš, jestli se můžu zeptat? Pracuju v marketingu. Já jsem ještě student. Máš třeba i nějakou k tomu brigádu nebo jenom studuješ? Jo, je toho víc, takže bych to musela jmenovat, to by bylo na dlouho. Já jsem student. Mám brigádu, mám celoročně a chodím uklízet do škodovky. Já jsem hudební producent. Servírka. Jsem lékárnice. Momentálně ničím jsem teďka nezaměstnaná. Já ještě studuju. Jo, brigádu mám, zatím dělám za barem. Já jsem podnikatel. Já mám jazykovou školu češtiny pro cizince. Pracuji v marketingu. Já teď jsem student, ale jinak si přivydělávám architekturou. Studuju architekturu a pracuji v ateliéru zároveň. Můžeš nám říct, kolik tak zhruba vyděláváš? To je dost osobní dotaz, teda. No, já se veřejně odpovědět nechci. Je to takový ten jako základ. Já jsem ajťák a... Nevím co. Ale kámoš dosák, kámo náš kámoš, nebo týpek ze třídy prostě. Že jsme na IT. A týpek ze třídy měl brigádu, že byl v akvaparku a pomáhal jim tam s technikou. Prostě jediný, o čeho tam byl, že když prostě jim nešlo něco vytisknout, tak se ho zeptali, proč to nejde. A to je všechno. A to byla celá brigáda. Celý prostě. Lední plát, na který člověk jako nastoupí kolem... Vypadáš jak vypelichaná slepice, vykřižník XDD. A i tak ti šukám fotra, King. Té přicípky můžeme říct. Kolik za to mě, ale jak to mám kurva vidět, asi průměrný plat, co má týpek na brigádě, ne? Já nevím kurva, kolik to je. Jako čistého cca. Záleží. Tak průměrně. Pade, šede. Kolem 30 tisíc. Tak řekněme tak 40. To asi říkat nechci. To se úplně jako dělí. Ale není to špatně placená práce. No tak v průměru 35-40 tisíc. Máš nějaký vysněný... Jak nevím, ty jsi nikdy nebyl na brigádě, na... Nej dream job, co bys chtěla jednou dělat? No jasně, já bych chtěla umělec a tančit na parketách, což znamenají svět. Hudební producent. Takže to děláš? Oh yeah! No, trošku teď kariérně stagnuju. Chtěla bych sem nějak možná se pustit do IT sféry, co mi přijde dost perspektivní a šlo by to možná i propojit s farmacií. Já nejsem dost tak ambiciozní, co se týče těchto věcí. To je nuda, tam nechodí nikdy v životě. Takže nemám. Herečka. Já tu školu dělám už několik let a mně se to líbí a nechtěla bych měnit zaměstnání. Aktuálně spokojená jsem, ale tak všichni máme nějaký cíle, kam chceme pokračovat. Ty jo, asi se zubařkou bych chtěla být. No to mi nevyšlo. Tak, jaká je za tebe vysněná výplata? Kolik bys si tak představovala? Kamaráde, třeba zubař, když jsi zubař a máš třeba nějakou soukromou kliniku, kam to taky musí jít raketa, koko, ty píčo. Vážně se uvidí, jak se budou měnit ty ceny, ale jakoby ideální by bylo tak, aby člověk jakoby mohl krásně žít a mohl si u toho i zaplatit nějakou tu hypotéku. Takže jako bylo by to fajn, kdyby to k té stovce šlo, že jo. Ale na to si člověk pár let počká, musí být fakt šikovný. Asi mi je to jedno, záleželo by, kolik bych platila třeba hypotéku. Okay. Počkej, že co? Píča, na co se ptáli? Jo, ale na to si člověk pár let počká, musí... Jo, jako kolik by měli vysněnej plady? Ty by fakt šikovný. Asi mi je to jedno, záleželo by, kolik bych platila třeba hypotéku. Okay. To je zaměstnání morálek, kde tady podělávač fire. Milion dolarů. 100 tisíc, no tak zhruba, ale je to dlouhá cesta, ale mám takové, no, takové můj cíle 100 tisíc, no, někdy do budoucna. No, kolem 70 klidně. Možná, já nevím, 70. Jak je ideální podle tebe přijít třeba za šéfem, že chceš víc peněz? Jaký je ideální způsob? Tak usměvavě, tak jako sympatický, pane šéfe. Já bych potřebovala víc peněz. Takhle trošku nožičkou. Jo. No, já nedělám tak dlouho, dělám to. Teď to budou 2 roky, co jsem začal dělat. Ale čím víc jako dělám, jsem v té práci, jak jsem zjistil, že... Jak to říct, no, že spíš někomu líst do zadku a
takovýma, jak to, no jako, že to není moc, no že jako, když je člověk férový a jako nějako poctivý, tak tím moc daleko jako nedojde, no nebo. No milé, poprosila bych prostě. No tak důležitý je podle mě udělat ten krok, protože sama od sebe vám jakoby plat jen tak někdo nezvýší. A mít dobrý argumenty. Tak my máme s mojí šéfou poměrně jako dobrý vztah, takže asi bych se prostě normálně zeptal. Napiš nám i ty do komentářů, co děláš za práci a jak by ses z práci řekl o víc peněz. Budeme rádi za tipy, třeba si je můžeme nazdílet a budou se někomu hodit. Ok, outfit za 70 tisíc. Na... Já tě zdravím z Letenský pláně, kde právě probíhá Prague Pride 2022. No a já ti ukážu, jak na dnešní den se celá LGBTQ+ komunita oblíkla. Já jsem oblíkla kolekci Pride od Adidasu, která se jmenuje Love Unites. Hej, stop, stop, stop! A dost. Jenom sabové můžou nadávat. Mně samozřejmě, že jo. Je to barevná kolekce, která podporuje... Bílá v LGBT. Lásku bez rozdílu. Tak se jdem okay, dobrý, máš prvů. Dívat na ty outfity. Mě by zajímalo, co máš na sobě a kolik tě to stálo. Aha, Lightbot automaticky smazal rainbow flag. Aha, okej, okay, bro. Okej. Okay. Okej. Okay. Kamože, píču, vy vymrdanci ze sraní. Jako nezajímá váš názor, chápete? Nemáte sama, abyš toho píči. Děti, stálo mi to hodně, řekl bych, že asi tak minimálně 4 moje nájmy. Boty jsou Demonia, ty jsou plus minus tak 7 000. Tohle je nějaký random šit ze Shinu, takže bych řekl tak jako 3 doláče. Tričko Balenciaga za 13 000 a kabelečka za 50. Tohle je plně Shein style. Uuuu. Ale ty nechty byly plně dražší než ta síťka a tohle dohromady. A brýle jsou taky myslím, že Shein. To je normálně Catwoman a můžeš mi říct, co tady děláte, tenhle Milan. Čínešťa a tohle dohromady a... Typek se na to čumí a píčovka mě to zase vzala, stará kurva jedna, do píče, kde to jsem. Svině, já jsem kouká na fotbal. Brýle jsou taky myslím, že Shein. Ale Adidas je super, Pride, Slay, jedeme dál. Mám na sobě tady samozřejmě Adidas Pride kolekci tričko. Tenisky zadarmo, kalhoty jsou z Pretty Little Thing taky zadarmo a kabelka Telfar, tu jsem si koupila dobře, ne přes prodej, takže stála $150, myslím, něco takového. A doplňky? Doplňky mám Vitali a tady to je Franco Bennett, tohle vůbec netuším, ani tohle jsem dostala a tohle netuším, kolik stálo. Já mám na sobě šaty, které jsem si šila. Základ je ještě ze střední školy, je to jeden model, který jsem si dělala. Myslím, že to bylo ve druháku. A krásně to vyšlo, že to jde z červené barvy až do celé duhy, takže stály mě jenom látky něco, ale hodnota je nevyčíslitelná. Máš nějakou inspiraci v oblíkání? Asi ani ne, já mám ráda takový myšmaš stylu, já moc ani nejedu trendy, jako samozřejmě to, co je trendy, tak sleduju, i kvůli tomu, že jsem to studovala a zajímá mě to, modu miluju, ale moc nemám nikoho jako vyloženě, tady ikonu z Moravy možná, jo to jo. Máš nějakou jako modní ikonu, která tě inspiruje, jak se oblíká? Určitě paní Kim K, Kardashian, její Balenciaga vibe, milujem, Paris Hilton 2003, tady Y2K style, buď Paris nebo Kim, nic mezi. Zajímalo, co máš na sobě a kolik tě to stálo? No takže, mám na sobě tady ty kaloty ze Zary za 800, myslím, tu dobu stály. Pak tady mám košily, tu jsem teda... Tady outfit, ta první outfit, který vypadá v pohodě zatím. A nekupal, tu jsem dostal od kamarádky, že nula. Boty ty stály, myslím, že 500 korun. A šperky, jo. Tak tady ty hodinky, asi 600 v HM-ku. Okay. A jsou krásné? Jo, děkuji, hodně fungují, to je dekorace. No. Tady mám prsten, jsem taky nula, ten jsem taky dostal. Tady ten prsten jsem taky dostal od kamarádky Chanel a tady to myslím, že stál dohromady asi 6 000 na zlatý řetízek. Ježiš, tady to jsem taky dostal, takže nula, nevím. Ty umíš nakupovat. No. A nevím, proč má rozhaplou košile jak Andrew Tate, když je totální troska a není top jean, takže absolutně nechápu tady tuhle inspiraci. A na ušnice 200. To není zlato, a vypadá. Ocel.
No, tričko mě stalo asi 150 korun. Odkud je? Z Shayna. OK. Je taky. Shayna. A to je taky 150? Taky 150. OK. Boty mám teda Vasky. To jsou ruční výroba. A česká značka? Ano, ze Zlína. 2-3 tisíce. A ponoidy máš LGBTQ+. No, taky asi za 50 korun. Výborně. A máš nádherný make-up. To jsi dělala sama? Ano, dělala jsem. Šikovná. Pokud i ty podporuješ lásku k lidem, k módě anebo ke sportu, můžeš to vyjádřit třeba koupí týhle kolekce, kterou najdeš na adidas.cz. Pokud tě tohle video bavilo, dej mi like, dej mi do komentářů vědět, kdo tebe v módě baví a příště. OK. Největší zážitek, domácí technoparty. Počkej, ale já nevím, jaké je teďka téma tohle videa. Jo, nejlepší zážitek, a. Dražšího se tam rozbilo. Klavír, myslím, že? Ještě na někoho spadl, ne, jak ve filmu. Kluči na něj spadl. Každá parta má své zážitky, na které nelze zapomenout a právě ty budeme dnes v Rígrových sadech hledat. Odvážné respondenty obměníme pivem Desperados. Tak pojďme na to. Hele, máte nějaký společný zážitek, na který nikdy ne... Počkej, Marvel, ty používáš špatné emote. Zapomenete. Seznámení. Jo, tak seznámení teda bylo jakoby na oslavě jednoho kamaráda. Počkej, tady. Špatný moment, nebo jaký? Píčo. Hele, máte nějaký společný zážitek, na který nikdy nezapomenete? Seznámení. Jo, tak seznámení teda bylo jakoby na oslavě jednoho kamaráda tady s kamarádkou a vlastně jsme se poznali asi po druhý a ten kamarád jí chtěl, nebyl moc pohledný teda, a jakoby chtěla zachránit ode mě a já jsem jí v tom nechal, no. Děkujeme za odpovědi, za to, že jste tak hezky odpovídali, tak vám tady dám tady. Ne, děkuji. A tady ještě jedno mochítko speciální. Máte nějaký společný zážitek takhle jako parta, na který nikdy nezapomenete? Asi nový rok, poslední čo bol. Co se stalo? Krom toho, že byl nový rok. Vězmeni, jsme nemali být vězmeni všetci na rovnakom místě, ale v jeden moment se to nějak zbehlo a ani jsme to nevěděli, ale jsme skončili spolu všetci vlastně. Pojďme všetci taky rádi, že jsme spolu. Ale máte nějaký společný zážitek? Já bych řekla, že asi společný zážitek máme, když jsme byli u Jiřího Babice. Ich bin ein Gamer. Tak všichni jakoby stmelili dohromady a tam to bylo jako, tam to bylo fakt divoký, no. Já jsem tam umyl jako kdyby nádobí chvíli, protože tam měl strašný bordel. Hele, co máte takhle jako parta společný zážitek, na který nikdy nezapomenete? No, to byla po maturitní večírek u mě doma. To jsme si dali trojku. To bylo trochu wild. Pár věcí se tam rozbilo, sousedí na to vzpomíná jako technoparty vedle, jako. Ale bylo to fajn. Co nejdražšího se tam rozbilo? Klavír, myslím, že? Ještě na někoho spadl, ne, jak ve filmu. Kluči na něj spadl, ale nakonec jsem ho spravil, takže rodiče byli v pohodě. Jak spadneš na klavír, kurva, v bytu? Vyslechli historku od sousedů. Jako jste mi takhle hezky odpověděli, tak tady pro vás mám Desperados. Proč se nejde otevřít nikdy? Tady máte sangre jedno, máte jedno mochito. A tady jednu kdyby spadl na klavír, tak se dosáhá rozbiješ držku, ne rozbiješ klavír. Kasičku. A na zdraví a užívejte večer. Mějte se krásně. Dnešní natáčení bylo jeden velký zážitek, tudíž já sám si zasloužím jedno desperátko. Na zdraví. Určitě ho vyzkoušej i ty a napiš nám do komentáře tvůj top zážitek s tvojí partou. Vidíme se příště. Mějte se. Čau.